Představte si, že se rozhodnete strávit dovolenou ve slunné Itálii. Koupíte si průvodce, plavky, těšíte se na pizzu a památky. Náhle však pilot změní směr a vy přistanete v Grónsku. Jste v zemi, kterou jste si nevybrali, neznáte ji a vše, na co jste se připravili, se změnilo. Pak ale dostanete k ruce průvodce, který vás novou zemí provede a ukáže vám, že je stejně krásná, i když trochu jinak. Poradci rané péče jsou takovými průvodci pro rodiny, kterým se narodí dítě s postižením. Rázem se ocitnou v situaci, jež si nevybrali a nevědí si s ní rady. Nabízíme průvodce do zcela nové životní situace. Najdete nás na www.týdenranépéče.cz.